Tohle vám musím ukázat. Jo. Jo, hele, tady musíte ukázat, že máte asi ruku. Tady to nevím vůbec, co to znamená za symbol, protože všichni to mají v prdeli. Tohleto, co to je, ty vole? Vy musíte asi nestát na koníčkovi, nesmíte nikomu naskočit jako na ramena, ale musíte stát vedle sebe, protože tady chybí popsání té distance. Tady musíte být vomitý švýcarskou vodou nějakou, protože je to černobílý, takže bych čekal, že to je v červeném poli. Musíte přijít umytý, navoněný, pokud možno. A tady to nevím, jestli, co to je bota, aby vás nikdo nekopnul do hlavy. Musíte dávat pozor, jo? Uvidíme, jestli z druhé strany je to stejný. Jo. Tak tohle to si ofoťte, zapamatujte, to je opravdu pecka. To jsem normálně ze zbraní u hlavy, jsem barťáka donutili, aby jsem dal tady ty kokotiny, jo? Protože všichni na to úplně serou, jo? Totálně. Tady vidíte, jo? Otevřeno, zavřeno, nic netřeba dál komentovat.